Dámy a pánové, naším dalším hostem je Michal Orsava. Musíme si vyjet tady plazmu. Michal Orsava se sám nazývá videokouzelníkem s takovou nadsázkou, ale videokouzelníkem je, opravdu, a my si tady ukážeme jenom takovou krátkou ukázku práce Michala Orsavy, jakým je kouzelníkem. Tady to uvidíte. To jsem se bála. No, nazdar. Tady vidím vaši budoucnost, tu bídu, temnotu. To je velký žík, co udělal ten stát. No to je síla. Všechno se to bouří. Máty! Musíš se se mnou vrátit. Kam? Zpátky do budoucnosti. Počkat, doktore, co se s námi stane v budoucnosti? Následky mohou být katastrofální. Návrat do budoucnosti. Jaj, budoucnost. Tady vidím velký špatný. Doháje. Katastrofa. A bude ještě hůř. Tohle je jenom sen. Nic víc než dost divoký sen. Jak k tomu všemu mohlo dojít? Připadám si jako v samotném pekle. Ne, ačkoliv nemyslím, že v pekle bude hůř. Co pak sním? No, určitě možná s vámi jakoby tak úplně nesouhlasím. Všechno tam je, všechno tam je. Tak, to je obdivuhodný, ale... Vy jste na to odborník, jsem koukal, vy jste studoval ve Zlíně tu multimediální školu, že jo, čili vy máte tu výbavu jaksi řádnou, ale tak když na to člověk kouká, tak já myslím, a vy to i zmiňujete, že na co se lidi ptají, jak dlouho to trvá, kolik práce to obnáší třeba. Pardon, že vás přerušuji, já se ještě omluvím. No. Já vím, že tady je zvykem, že hosti nosí dárek. No dneska nepřines nikdo nic. Takhle, dneska je to... Marek přines věčnou rýmu, ale to ne. Slyšel jsem. No. Ale nehledě na to, já jsem si říkal, že vlastně já jsem vám ten dárek už jednou dal. My jsme se už jednou potkali. Jo. A tak jsem chtěl vlastně pustit takové vzpomínkové video, jestli můžu zakouzlit trošku. No tak to můžete. Poprosím zvednout televizi. Pardon, já se ještě zeptám, nic se nepřinesla náhodou. No dobrý, já jsem to chtěl. Mně stačí někdy koláček, no. A vlastně takové vzpomínkové video, že už jsme se jednou potkali. Že jsme se potkali. Jenom abyste si vzpomněl. No tak dobře, to jste velmi laskav, já se na to rád podívám. Dějiny ironie. Čau, Honzo. Neboj se, jsem z budoucnosti. A mám takový nápad. Chtěl bys mít někdy vlastní talk show? Jo. Já myslím, že bys to byl fakt dobrý. A chodil by za tebou samý skvělý lidi. Dokonce i z Brna. No, nazdar. Ale slib mi, že se na mě za 47 let a 214 dní vzpomeneš a pozveš mě taky. Posedíme, pokecáme, hraje se mnou celkem sranda. Jo. Ale ta show, bude to hodně stres, takže bacha. Vypadají ti skoro všechny vlasy. Michal Orsava, krásný, no to vy to ovládáte výborně, ale... Jste uražený, nebo tak? No to bych musel být kretén. Já jsem si říkal, jestli ta míra je tak akorát, jako že budete pobavený. Ne, tady jsou furt obavy o míru, míra ještě může jít daleko horší. Dobře. Ne, výborný to je, ale já to obdivuju. Samozřejmě ona, ta technická dovednost je jedna věc a ten kontext pak je trošku ta vyšší dívčí, že jo? Tak. Ale na druhou stranu stejně mě tam ohromně... Rajče, ta představa, jak je to pracný, nebo vy to tam ukazujete, jsem viděl na některých těch videích, jak to děláte, jak si uděláte to, no ale pak k tomu musíte dotáčet ještě něco, že jo? Určitě. Mám to vysvětlit, jak to funguje? No vlastně? Tak zhruba, aby jsme tady nebyli do rána. Tak jasně, já to řeknu. Ve zkratce... My máme ještě kurzy tance potom z halky. To si dám taky klidně. K ráno si dáme tango s rýmou. No. Jasně. V podstatě jenom... Vyberu si film, vyberu si hlavní postavy, nakoukám ten film, buď je to film, seriál nebo tak, vyberu si ty záběry a pak už si říkám ten příběh, o čem by mohl být v Česku, koho tam zařadím, jestli to bude Miroslav Rozner nebo vy třeba, nebo tak. A pak už nachází ta složitá fáze, kdy vlastně vyloženě vyřezávám ty postavy z těch záběrů. Tomu se říká maskování, že si je vlastně, jak vystřihovanky z papíru, ano, si je v podstatě půjčím z toho filmu. A pak chodím po lokacích, buď po Praze, po Brně, po České republice a dotáčím si to pozadí a v postprodukci to slepím dohromady. Takže to vypadá tak, jak to vidíte teď, a snažím se tomu dát fakt jako ty detaily, aby to vypadalo opravdu dobře, aby to bylo precizní, aby ty lidi to nadchlo, no. To se vám daří. A druhá věc je, no ale tak vy, když třeba jdete, tak si musíte dotočit něco v té lokaci, že jo? Přesně že tak. Potřebujete to prostředí. Přesně tak, přesně tak. Jo. To si vybírám většinou nějaký známý místa, aby lidi hned poznali, wow, on stojí na Staroměstském náměstí nebo na Svoboďáku nebo tak. Takže v tom je... No a dobře, a když to natočíte, tak třeba to zpracování, pak když to děláte na počítači nebo to, tak jak dlouho to tak trvá? Já vím, že něco je pracnější, víc, něco méně. Jasně, jasně. Jde o to, že to je taková jenom moje volnočasová aktivita. Já se živím jako reklamní režisér, střihač a tohle to si... Vlastně děláte jako hobby. Dělám jako hobby, potřebuji se vybít nějak kreativně, takže si dělám takový autorský projekty. A trvá to třeba půl roku, a i protože to dělám tak různě po večerech, když je čas. No vy tam máte hrozný zhlédnutí, že jo? Má to miliony zhlédnutí, no. No kolik milionů zhlédnutí? Tak teďka dohromady ty videa, co jsem dělal, tak mají 10 milionů, takže v podstatě obyvatel České republiky. 10 milionů. Takže tak. Alka zvedla v obočí. Je to tím, že vlastně tam mám ty forky a lidi je sami odhalujou. No, a baví je to tam hledat. Baví je to tam hledat, takže vlastně já z toho dělám tak trošku interaktivní videa, tím případem, že ty lidi fakt sami objevují ty forky a baví je to, že oni sami jsou ti, co to objevili. Ale je pravda, že ty autorský práva, to je problém trošku, pracovat s těma hvězdama, zejména mezinárodníma teda, tady přesně, ty český by asi to oželeli, ne? No. Co? Zkusil jste to? Oželil jste to. Já to oželel, no, ale platíte jenom pro tohle, jo? Dobře, dobře. No, já jsem si právě říkal, že z tohle něco použiju, jestli byste se mi nemusel moc hýbat, že bych si vás pak vymaskoval. No, musel byste mě říct, na co byste to chtěl použít. Aha, tak to je ještě... Já mám rád srandu třeba jako, že jsem svatý Václav, nebo to... Tak se pak domluvíme po show, co je možný a co... Domluvíme se po show. Mohli bychom udělat, že Hilšer se stal prezidentem? To bude. A protože je zarýmovaný, tak za něj mluvím já. No bychom mohli dělat tohle dílo. Halka tančí po nádvořích. No. A vysvětluje lidem, jak chodit po hradě, že je otevřený, protože Marek říkal, že otevře ten hrad pro širší veřejnost. Aby jsme ho otevřeli a Halka by tam protancovávala s lidma. To byste, vy byste to dokázal udělat. Scénář máme teda už. Scénář zhruba máme. Dobře, dobře. A udělal bych, že za plotem stojí závistivě Zeman. Asi by to šlo. Asi by šlo. Dokonce já bych ještě udělal, že minář mu řekne, závidíš? Je, podívej. A začal bych vysvětlovat, že on nikdy nezávidí. Sepište to, dáme řeč. No ale to jsem se chtěl zeptat, kdybychom vymysleli nějaký koncept nebo to, tak můžeme si naplánovat, že třeba vyříznete prostředí. Prostředí není problém? Asi ne. Jako z cizího filmu, nebo z filmu nějakého? Většinou vyřezávám postavy právě a ty umísťuju do Česka, že si vybírám schválně zahraniční. No ale my jsme potřebovali někdy prostředí. Prostředí, třeba jaký? No třeba v nějakým filmu. Dobře. Není problém. Takže, a pak bych potřeboval, že já bych byl v tom prostředí. Vůbec není problém. Vy se tváříte, že já jsem vůbec nejmenší problém v celý té práci. Takový povolnej, taková čudla. Že... Tam to jedu, no to jak nějak. Jo. To půjde. No a čili, dobře, a teďko prostředí, když to bude hotel u moře, já si ho vyberu v nějakém filmu, tak to nebude problém. Chcete tam? Budete tam. Ale v autě už by to bylo těžší. No, nějak to bude. Ale šlo by to v nějakým... Asi jo. Kam chcete jet? Na dovolenou? Ne, to ne. Já přemýšlím, jaký má možnosti. V tanku to nemá cenu, protože tam bych nebyl vidět. Tak. No. A teďko další věc. Co kdybych chtěl být v posteli s nějakou herečkou? Vy jdete úplně na jiný level, jako už se koukám, že to posouváte. No tak koukám, že ty základy máte a teď mě zajímá, jestli jste schopni s tím pracovat někam dál. To znamená, já bych třeba našel prostředí, to bylo prostředí s postelí. To tam musí být, jasně. No, pak bych našel herečku, řekl bych, tu mě, Míšo, vystřihni. A k tomu vystřihni mě, nebo mě bychom dotočili. A nemůžeme to dotočit rovnou s tou herečkou, teoreticky? Ne, ta herečka by asi se mnou nešla točit. Aha, která to je, která to... No to vám teď nebudu říkat, jo, ale jo. To jsou herečky, které jsou jenom na vystřihovávání. Dobře. To jsou vystřihovánky. Rozumím, rozumím. No, ale tak ale byste to uměl třeba, že ona by se vrtila, abych dělal vedla neblbni fu a nevotravu. Dej ten zadek jinám, Hergofu. Co? Jo, určitě jo, určitě. To uděláme. Dáme scénář. Pozor, on ji nesmí vidět do ksichtu kvůli autorským právům. Aha, tak to rozmažeme, nebo jak? Ne, my bychom to udělali jinak. No hele, autorský práva se vztahují na ksicht jenom. Na film obecně, no, si myslím. Takže na to prostředí a právě na to. No ne, my dáme prostředí z jinýho. Aha. Herečku z jinýho, jenom tam, kde nebude vidět její ksicht. My ho nepotřebujeme. Dobře. Tam bude figura. Vedle Honzy, tam bude vidět celý. A Honza bude zdarma. Jo! V tomhle případě pak jo. Dobře. Také to sestavíme. Byla by to výzva asi, což mám rád, takže jo. Takže asi. A sportovce? Sportovce? Že bych si vyhrál olympiádu. Jo. Rovno mi asi sepište seznam, já pohledám, co bude. To je pár věcí, no. Vesměs jsou to všechno, ale globálky. Jako. Jo, jo. Ale olympiáda by šla, ne? Který sport by byl takový jednodušší? Pro vás? No, pro vás. Mně je to jedno. Tak třeba... U mě bude jenom, dotočíme tu medaili a já tam řeknu, že jsem šťastný a že to přijímám pokorně, to tam řeknu. Jasně, jasně. Tak s pokorou, že? Stačily by šachy, ať se nemusíte moc hýbat? Třeba. Jste někdy viděl šachy na olympiádě? To ne. Jo. Ne, ale tohle takový to ne, já bych chtěl sám vyhrát v individuálním sportu nějaký. Dobré. Takže tam vezmeme to, jak dostávají ty medaile, uřízneme jim hlavu, dáme tam mojí. Podobný princip, no. Podobný princip a tuhletu nějakou to, tak tam vezmeme nějakýho toho závodníka a vy mu dáte moji šošolku, ne, hlavu? Může být. No. Pohyby mu necháme originál. Přesně tak. Jo, zkusme to, klidně. Já si prvé říkám, kolik lidí si v televizi řekne, že jsem se sem jenom dodělal, že tady skutečně nejsem, tak... Ale vy vlastně, teď mě došlo, abyste schopný mi sem dát jakýhokoliv hosta, ne? Já jsem právě přemýšlel nad tím, co teďka udělám a původně, protože mě inspiroval hodně Forrest Gump, kde vlastně si s tím tak jako poprvé hráli, kdy Forresta Gumpa dávali do různých historických událostí do televize, že tam stojí vedle Nixona a podobně. Takže vám ho sem dám prostě, že tady budete mít Forresta Gumpa jako vlastně hosta, vedle něho by seděl John Lennon, protože v tom pořadu tam seděl. Ježiš, to se budu konečně pořádný host. Musíte mě pozvat znovu. Michal Orsava. Dámy a pánové, a teď Marek Hilšer vám zaspívá, já se s vámi zatím loučím a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v Divadle Archa, nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně. Marku, prosím. Pro ten dnešní den stojí za to žít, jen klid svůj tichý mít, víc po ničem netoužit. Jen pro ten dnešní den snad pro úsměv váš se život změní vše, ten den, kdy štěstí potkáváš, nesmíš se ptát, co bylo včera, bude zítra zas jen ten den pochopit a pochopit, že nejkrásnější je dnešní den, jen pro ten dnešní den stojí za to žít. jen klid svůj tichý mít, a víc po ničem nedožít.